Jak se vede lidi, vítejte u dalšího Let's Play ke hře Rebel Immortals. Jak můžete sami vidět, tak pořád stále trvá challenge vo Bray Wyatta v online meči. Takže dneska se podíváme na challenge vo Deana Ambrose, který je tu znovu. Ale nevím, kdy bude challenge vo do roka, takže si budeme muset ještě počkat. Ale jak jsme mohli sami vidět, tak ten challenge potrvá jenom 3 dny, což je dobrý. To by mohlo pak být ten challenge od roka. Tak, hned začneme tím prvním zápasem, tady si přeskočíme ty první dva. Tak, ještě si složím tým. Tak ho si vyberu, jo. Daniela Bryana. Daniel Bryan. Koho tu ještě máme, jo, Kanea. A Nikki Bella, OK, takže ještě se pro jistotu jenom podívám, kdo všechno. Jo, ve druhé části budeme potřebovat Big Io, ve čtvrté části Daniela Bryana a v pátý Romana Reince, OK. Tak se do toho můžeme pustit, jdem na to. Jo, a pokud slyšíte hučení, tak tady mi hučí dva počítače, protože zrovna se mi opravují dva let's play na hry WWE 2K16. A já doufám, že už za chvilku budou hotový. Tak jo, tak si pojď se mnou, tak. Zrovna v tuhle chvíli nemůžu napuštěvač, protože se tam zrovna dělá ta úprava toho let's playe, takže zhruba za 10 minut budu moct. Tam se pak podíváme na nějaký novinky. Page Kane, Roman Reigns, OK. Jsem zvědav, co se bude dít v dnešním ro, když v minulým ro odnesli Kanea Wyattovci. Pojď si. Musíte to správně načasovat. OK. Nepotřebujeme. Jdeme hned dál. Nebudeme to protahovat, víte co, uděláme to šup šup, ať to není moc dlouhý, protože ještě mám na práci jedno video. Zhruba máme 16:50, takže doufám, že to stihneme do půl. No, nevím. Protože ta třetí část bude trošku těžší, protože tam budu muset mít jenom stříbrné karty. Ty budeš. Jo. OK, no ale Daniel Bryan, Nikki a Big E. A jsem mi zvědav, jestli dneska potvrdí nějaký zápas pro Survivor Series. A hlavně si potvrdí ten zápas Seth Rollins versus Roman Reigns vo WWE World Heavyweight Championship. Když minulým ro vyhrál Roman Reigns number one contender match, jo. Fatal 4-way. Tak se na ně musí prostě rychle a nemilosrdně. O, děkuji. Energie, super. Já fakt se modlím, aby v tom dalším challenge byl už ten drog, protože jsem už si myslel, že už bude, ale místo toho tam dali Daniela toho Deana Ambrose, kterého mám dávno na Elite 7. Z jeho prvního challenge. No jo, počkat. Kde byl naposledy? Oni challenge, nebylo to náhodou? Asi červenec, nebo červen? Asi jo. Ne. To byl spíš květen, si myslím. Fakt divný. Fakt je to divný.
Big Show, Kane, Daniel Bryan. Zajímavá sestava. Let's get rolling. Rolly, rolly. Jo, ještě jsem i dneska zjistil, že v pátek jdu odpoledne do práce, takže pokud jde o shrnutí SmackDownu, tak to nahraju a někdo to za mě pak hodí na YouTube a já to pak mezi tím v práci přes mobil no upravím spíš ten název a takovýhle ty drobnosti na YouTube. Jo, no třeba obrázek, názvy, tagy a tak dále prostě. Takže je cool. Takže pohoda. Poslední dva zápasy, super. To je dobře, aspoň nám zbyde čas na konec. Jo, a zjistil jsem, že to nahrávám na 720p, což je HDčko. A k tomu na 30 FPS. Si myslím, no. No tak já doufám, že to teď se nebude moc sekat, jako minule. I když je to právě, že první let's play na tu hru, kterou dávám na svoji novou stránku, že jo. Tak jo, tohle je poslední meč, což je super. Let's get it going. Jasně, že jo. Sakra, no. Takhle se na ně musí prostě, rychle, rychle. Tak jak? 10 950, super. Když už jsme u toho, tak se asi podívám. Ne. Já si ty peníze nechám až na konec a pak si asi koupím nějaký ten zlatý balíček. No, tady to střihnu a hned se vrátím ve druhé části. Jo, tak ještě někam neodcházejte. Tak lidi, už jsme zpátky a můžeme pokračovat. Teď jdeme do té druhé části, do té druhé části, no. A tady budeme potřebovat Big E-ho, kterého máme, jo, tamhle byl, jo. Takže si ho hodíme sem. A hodíme si tam Brocka Lesnera. A sem hodíme Big Showa. A než začneme, tak si tady taky přeskočím první dva zápasy, které jsou jenom za tisícovku. Super, tak jdeme na to. Skvělý. A tady koukám, že už zbývají 3 minuty do konce té úpravy jednoho toho mýho let's playa. Takže se konečně budu moct podívat na internet, na nějaký novinky. Ohledně WWE. And here they go. Tak, tomu se říká rychlost. Tak, hned jdeme dál. Tak se mi to líbí, když to jede rychle a nikdo se skoro nemůže ani bránit. No, musím říct, že to počasí je fakt nějaký divný, protože ráno bylo zataženo a všude mlha a najednou odpoledne bílý nebe, a totiž modrý nebe a sluníčko. Dík, že se stavil, Ortone. 15 sekund, 4340, super. Jsem zvědav, co bude v tom bronzovém balíčku, až tohle to uděláme. Bože, já jsem fakt nějaký unavený. To bude tím, že jsem o prázdninách chodil spát někdy ve 2 a vstával jsem někdy kolem 10, 11. Holka si nějak věří.
Super. Jo, a není na to, když zítra konečně dohrajeme 2K Showcase v WWE 2K16 a konečně se pustíme do My Career modu. Jo, a ještě chci zmínit to, že v den, kdy jsem si byl pro WWE 2K16, tak jsem si pak udělal mimo kameru svoji postavu, ještě jsem si tam dal i pohyby a takhle prostě ten moveset. Takže jsem zvědav. Ale abych vás to nenapínal, tak řeknu, že jsem si dal jako signature Spinebuster a jako finisher můj oblíbený Spear. Že by už konečně se to doupravilo. Vůbec bych se nezlobil, jako kdyby už to bylo hotový. No vlastně, že kule. Sakra. Že bychom tuhletu část udělali mnohem rychlejší než tu první, vůbec bych se nezlobil. Protože když si vzpomínám, tak minulý let's play na WWE Immortals, tak trval asi přes 45 minut, nebo 50 dokonce. To už je zajímavé. Let's get rolling. Roudy. Sakra. Tak, jo, hotovo, super. Takže se konečně, jo, to světlo z toho Facebooku, ty bláho. Máme další level pro Lesnera. Což je super. Teďka. A já se mezi tím mrknu na Wrestling Web, jen tak, víte co, já se tam taky dívám, když chci psát nějaké novinky, ale dívám se až na ty starší zprávy, ne na ty novější. Watch out. This one's gonna be brutal. Ole. No, ty si nějak věříš. Tak. Abys nezakop. Tak nám to tady nabíhá. No, ale poslední zápas. Bylo to docela rychlejší. Nejvíc mě teď dostal ta zpráva. Ziggler porazil Breeze. A prohry Boa Dallase a další. To je taky fakt dobrý jako. Tak. Abyste si moc nemysleli. 8460, bláho. Oni to nějak zvýšili. Ty odměny. Tak sláně, co bude v tom stříbrném balíčku? Doufám, že tam bude nějaká postava, kterou už mám. Super, můžu ho prodat. Tak, tady to opět střihnu a vrátím se k vám ve třetí části, takže zůstaňte se mnou. Tak, lidi, jsem zpátky a můžeme dál pokračovat. Tak, teď budeme potřebovat stříbrné karty. Takže, kterou si tam dám? Já si tam dám Brie Bellu, Brock Lesnera. A druhou nejsilnější stříbrnou kartu, takže to bude The Rock. Tak ještě předtím přeskočím dva zápasy a můžeme začít. A mezi tím, než nám to naběhne, tak hodím na YouTube ten jeden upravený let's play. Tak, mezi tím dám soukromí. Hry. Čeština, super. Let's get it going. Hm,
Jo, no, ten druhý je nějaký pomalej. Ale to mi nevadí. Jo, ještě šup. No, proto, už jsem si myslel. Tak, tady mezi tím upravím název. Tak, sedmá část, ty bláho, o Austin modu. OK. Really? Tebe dostanu, tebe dostanu. Tak, takhle se na něj musí. OK, jdeme na třetí zápas, super. Tak jsem zvědav, jestli to pojede rychle. Rychlejš trošku. Dobrou noc. Pořádně, tak. Díky tomu, že jsem udělal tu první speciálku, se mi zvýšila síla. Díky. Kterou jsem následně využil, že jo? Tak, jdeme dál. Mám další komentáře, super. Nic moc. Doufám, že znovu využiju tu sílu. Sakra! Škoda. Ale i když trochu jsem ji využil, což je super. 6350, super. Tak. A pak tam dáme tu první nejsilnější kartu. A dáme to v cukuletu. Let's get rolling. Ty půjdeš, ty půjdeš, ty půjdeš. Skvělý. Mi to vyčerpal šmejt. Ale stejně jsem ho dal. Takže v klidu. Se neděje. Tak si rychle změníme tým. Já si tam hodím. Nikki Bella. Paige. A k tomu Triple H. A jdeme na to. Teď doufám, že to pojede ještě rychleji, že když mám svoji první nejsilnější stříbrnou kartu. Fuj, Texel, já jsem fakt nějaký unavený. Tohle
This will be one for the ages. Oh shit. Na to bacha, když má dvě speciálky plný. Tak to jsem si pěkně naběhl. Tak frajerka si ještě nabíjí životy, jo? Neckbreaker. Haha. Tak to má být. Nebudeme to protahovat, že ne? Ještě se podívám na jiný novinky, co tu máme. No. Nic moc. Watch out. This one's gonna be brutal. Jistě. To se říká get wrecked. Třetí zápas, už nazývají pak jenom dva zápasy do konce této části, což je super, protože tahle ta část je docela taková nudná, že jo. Co tu zkoušíš, more? Jasně, byl jsem u něj blízko a ani jsem ho netrefil, OK. No, aspoň to bylo rychlejší, že jo. Tak. Předposlední zápas, což je super, protože, jak už jsem předtím řekl, třetí část je docela nudná. Frajer, no. Místo sebe tam hodí Big E-ho, no. Půjde hned po něm. Tak, poslední zápas, super, uběhlo nám 10 minut. Tak jo, bude to pecka. OK, Triple H. Docela myslí, no jasně se furt bráníme, no to víš, že jo, to víš, že jo. Teď jsem mu pěkně přihodil. Tomu se říká profesionální práce. 10 470, dobré, dobrá odměna. Teď bychom měli dostat další odměnu, že jo? 15 000 zlaťáků. Tak, tady to opět střihnu a vrátím se k vám ve čtvrté části. Tak lidi, už jsem zpátky a můžeme se pustit do té čtvrté části. Takže,
Tady budeme potřebovat Daniel Bryana, OK. Daniel Bryan, tady využiju ještě toho bronzového, protože už má 4 životy, což se mi zrovna teď hodí. A jako prvního si tam hodím. No. Moc toho na výběr tady není, co? No. Asi tam hodím Lesnera takhle. A tady. Brie Bella. Kdyby tady byl aspoň čas. Jo. Dobrý, to dáváme suprově. Jo, no dva zápasy s nimi a pak si zase vyměním tým. Tady si teď mezi tím upravím jeden obrázek pro to video. Než nám to naběhne. Takhle postupně, no. Watch out. This one's gonna be brutal. Pěkně, Maxa, bude to. A je to. Já to říkal. OK, tak kolik jsme se dostali. 260, super. Tak, jdem dál. Akorát se jim nabyly životy, což je super. Tak, tady se jim kouknu. Jo, osmý. Tak. Bude se něco dít nebo ne? Here we go. No jasně, že jo, to víš, že jo. To je šmejt normálně. Takže jo. Teď já, jo? Tak. A konečně si vyměníme tým. Takže, edit. A Daniel Bryan, jo, dáme si tam tohle. Daniel Bryan. A ještě, jo, už vím. Tak si tam hodíme. Ještě kousek, jo. Trish Stratus. A Stone Cold Steve Austin. A jdeme na to. Tak, tady si to mezi tím ještě doupravím, než nám to tam naběhne. Tak. This will be one for the ages. Jak věří žolka. Tak. Tak to má být. Jo, Stone Cold měl další level, super. Tak. Super. Krásně nám to odsejpá. Co? Tak, to šlo pěkně rychle. Teprve třetí zápas sní? Sakra.
Tak, tady si to savenu. Ten obraz. Hotovo. Tak. Teď si můžu naplno věnovat tady hře. Tak a dost. Už mě nechtějí, abych byl zprostý. Tak. Ještě si tam hodím. Hodím ten obrázek, který jsem si teď vytvořil pro to video, ale je to... It begins. We'll come out on top. No já ne. Bude to. Jop. 8360, to je super. Je to zvláštní, hraju a přitom tady upravuju si svoje videa. Co to trošku divný, no. Get rolling. Pěkně jsem jich dal. Krásný kopačku jsem jí dal. Výborně. Jo, než se do tamto pustím, tak si tady ještě vyměním ten tým další. Takže... Je pak ho máme, jo, Taker. Undertaker. Ultimate Warrior. A ještě Daniela Bryana. Daniel Bryan. Tak. A bijte se. Náhodou s tím Takerem to šlo teď docela rychle. Tak jo. Tady jenom píšu nějaký blbosti, ale... Let's get it going. Už to bude. Tak, kolik ještě zápasů nám zbývá, prosím, pěkně? Ještě 3 zhruba, cca. And here they go!
No jasně, hned se bude bránit ze začátku, no to víš, že jo. Takhle se na ní musí prostě, nemilosrdně. Tak ten šel sakra rychle, Sheamus. Předposlední zápas, super, už se pomaličku blížíme ke konci první části. A jenom tady něco hledám. Jak si myslel, ne, jako že mi dá ránu, ale jsem pěkně rektnul. Tak. Super. Tak. Poslední zápas z čtvrtý části a pak se pustíme do poslední páté části. Hurá, hurá. Jak si věříme, ne? Trochu to změníme. Pořádně to tam nasypem jim. A je to. Krásných 13 minut. No, necelých. To je super. 10480. Skvělý. Tolik peněz. Confint. Tak kdo bude v tom stříbrném balíčku, by mě zajímalo. No. Ultimate Warrior. To ještě nemám na Elite 7. Tak tady to zase střihnu a vrátím se k vám v páté části, takže buďte ještě tady. Tak lidi, jdeme na poslední část, na pátou část. Teď budeme potřebovat Romana Reignse, to máme jenom dvakrát, že jo? Takže, koho si teď vemem? Jako prvního, no. To bude trošku obtížný, no dám si tam Dean Ambrose, Johnny Cage, Johnny Cage, a Roman Reigns, kde pak je Roman, super, tady, Roman Reigns. A jdem na to. Tady ještě mezi tím něco poupravím, to víte. Práce youtubera není zrovna moc lehká, to musíte furt nahrát video, upravit ho. Čekat, než se upraví, pak ho hodit na YouTube, pak ho tam upravit, prostě kraviny, no. Watch out. This one's gonna be brutal. Jo, no a přesně za tohle Ambrose se hraje. V tomhletom challenge. Pěkně. Sakra. Sakra dobrý. Tak ještě jsem takhle hodím pár úprav do toho. Do tady tu toho. Yep. Tak až za chvilku. A bacha, dřevorubec. No vlastně, on má dost síly. Krása. Teď jsem si to pěkně zkazil. Jup. Tak.
Takže hotovo, tady to mám takhle už hotový, super, tak, poslední zápas za Ambrose, no škoda, byla to sranda. Tak, tady si to takhle uložím. No, tak až potom. Na max, dělej. Jo, super. A jak to má být? Tak to prostě musí být. Tak. Johnny Cage wins. Flawless victory. Fatality. Tak. Teď koho? No. Ještě se podívám jenom takhle. Macho Man, kolik má 20, tak tam hodíme nejdřív Macho Mana. Macho Man. A jo, necháme tam, ne, nenecháme, pak tam hodíme, jo, Romana Reignse a tuhle tu Stephanie, protože díky ní budeme mít hned první speciálku. Tak, jdeme na to. Tady ještě hodím na ten druhý počítač to video, no na YouTube myslím. Ty půjdeš ochu. Jako really? Really? Ty půjdeš. Tak to bylo i mě teď. Tak, jdem dál, šup, rychle, ať nám to odsejpá. Tak nám to jde pěkně odsypá, když ho tam hned nabíhají další speciálky. Tak. OK. Zajímavé toto. Tebe hned sundám, neboj. Co, kdo to je nějaký odolnej? Jo, pěkně jsem je setřel. Takhle se ani musí. Tak, teď tam hodíme... jo, Brock Lesnera. Brock Lesnar. A ještě koho? Big Showa tam hodím. Big Show. Mezitím nabiju Reignsovi. A můžem na to.
Vím, jak chcete hned naštvat, že jo? Tak. Ano, jdem dál. Jo. Pekně jsem jí setřel. Dík, to jsem musel. Díky němu mám teď víc síly, no spíš speciálku další, no. Jak je vidět, tak Ambrus pořád starý, dobrý. Právě jsi mě naštval. Já furt na to klikám jako blbec a on se furt nehejbe. Ale aspoň, že mám dvě speciálky, díky čemu se můžu... Zase. Nazdar. Dobrou noc. Tady koukám, že už je to hotový. Tak. Teď si zase změníme tým. Roman Reigns. Big Show. Big Show, jasně. Od tam hodíme si tím, a co nám jiného zbývá. Tak. Let's do this. Až dohráme za Romana Reince, tak pak tam hodím 3 Triple H a to už bude úplně všechno. A budeme to mít konečně za sebou. Oh, oh. Let's get rolling. Ty vole, ještě chvilku a normálně mě naštve. Trošku zabral letíš holka, jo? Neber to osobně. Ale je to jenom kšeft. Jasně, furt Bray Wyatt. Na tapetě. Teď jsem se naštval. Teď jsem se brutálně naštval. Level 9 milionů, už toho mám plný zuby. Jo.
Už to mám fakt bolí zuby. A je to. Díky. Převelice. Jo. Now, už se pomaličku blížíme do konce. Jo, no fakt nevím, co bych měl říkat vůbec. Nic mě nenapadá. Oni se furt budou bránit, no ty vole. Šup, get wrecked. Jop, jop. Koukám 19 minut do konce tamhle toho nahrávání. Spíš úpravy, no. Tak, rychle, trošku rychlejš, prosím, ano. Jo, Triple H. Roman Reigns, Triple H. A sem si dáme Old Warrior. Ultimate Warrior. Richard, jasně dáme. A jdeme na to, let's do this. Jo, tak frajerka se ještě bude bránit. Ale to jí bylo předplatný. Nazdar. Jop, tak. Nám to naběhne. To je něco dopíšu rychle. Let's get it going. Jsem se lek, že se nám to seklo. Super, tohle máme za námi a už se blížíme pomalu, nebo už jsme u konce, super. Tak tady máme hlavně bosse, Deana Ambrose. And here they go. Jo, tady budeme muset sundat první speciálku, protože jinak to nepůjde. Jak jsem řekl, jinak to nepůjde. Tak, máme to všechno konečně za sebou, což je super. Tak, potvrdíme. A to byl challenge od Deana Ambrose, kterého už mám dávno na Elite 7. Aspoň tu kartu můžu prodat a budu mít z toho nějaký doláče. Ještě se podíváme rychle. Ještě tady prodám něco. Ty moje sbírky, co tady mám na skladě. To už mám dávno. Ještě něco mám. Tady mám. Ultimate Warrior, Dean Ambrose. A je to. Tak, booster pack. Je tady něco, co bych si mohl koupit.
No, no. Že bych si koupil zlatý balíček? Asi jo. Tebe mám, tebe pak hned prodám. Tebe nemám, což je super. Takže, kde pak seš? Tristratus? Ne, kde pak se žolka? Jo, tady. Tristratus. Tak, ještě mám na kontě 126. Orton, no tak Orton. To, tebe taky mám, Hergot. No nic, tak to bude z dnešního Let's Play asi tak všechno. Doufám, že i vy hrajete hru Devilby Immortals a že se taky těšíte na Doroka, až bude v příštím challenge. No, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky o Devilby, sdílejte, shareujte, pokud jste ještě nedali odběr, subscribe, tak vám prozádejte, protože to mi motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, další byly častější. Pro více informací a zároveň abyste měli přehled o aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flottin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohoto videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalších Let's Play. Čau.